Ahoj děti, podíváme se na stranu 39, cvičení 1, přečteme si zadání. Převeďte a křížkem označte možnost, která je zobrazena na obrázku. Tak dobře, tak nejdříve provedeme všechny převody a potom se budeme zabývat těmi obrázky. 120 gramů rovná se kolik dekagramů? No, vztah mezi gramy a dekagramy. Hmm. 10 gramů je rovná se 1 dekagram, takže musím, když převádím na dekagramy, dělit 10, takže tady to je 12, tohle je 120, dělit 10 200. Tak, jdeme dál. 10 decilitrů rovná se, jo, to je jednoduché, 1 litr. Takže když převádím z decilitru na litry, tak dělím taky 10. 1000 decilitrů rovná se 100 litrů, 100 decilitrů rovná se 10 litrů. 400 litrů, kolik se rovná hektolitrů? No, litr, jo. 100 litrů rovná se hektolitru to je jasný. 1 hektolitr. Takže teďka musím dělit s tém. Takže tohle je 400 hektolitrů, pozor. 4000 hektolitrů a 4 hektolitry. Tak a teďka 30 tun, kolik rovná se kilogramů, takže pozor, jedna tuna, to se rovná tisíc, kilogramů, takže násobím tisícem, takže tady to je 30 tisíc kg, 3 tisíce kilogramů a 7 tisíc kilogramů. Tak, převedli jsme a jdeme křížkovat. Pecen chleba, 12 deka, no tak to by byl pecínek chleba, to ne. 120 dekagramů, no to je přes kilogram a takový pecen chleba má 1 kg hmotnost. No, 12 kg ne, to by bylo obr. Kanistr, ten je 10 litrový, tenhle ten, tenhle ten velký. Takže to máme tady, 10 litrů. No, velká cisterna, ta je teda veliká, ale pozor, není až zas tak veliká, že by obsahovala 4000 hektolitrů. Já si myslím, že tady úplně stačí 400 hektolitrů. No a tenhle ten kamion, no 3 tuny, 7 tun, tak to jsou auta, nebo těžší auta, nějaké dodávky. Tohle to je veliký auto, 30 tun, 30 tisíc kilogramů. Tak schválně. Tak svítíme zeleně a tady zkontrolujeme, jestli jsme dobře převedli. Převedli jsme dobře, tak fajn. Tak tohle je první část, no a tu druhou částku jste sami. Na chvíli si uh, přerušte video, no a potom se podíváme na to řešení. Tak, dobrý. Tak to máte převedené a tentokrát to uděláme obráceně. Nejdřív začneme tím křížkováním. Takže 50 gramů. No, to je malý rohlík. Tady. Tohle to je vlastně jeden litr a co z tohohle toho je jeden litr? 10 decilitrů. No, hasiči. Hasiči. Ta, ten se tam vejde dost. 300 hektolitrů. Čili nějakých... 30 000 litrů. Aha, to by šlo tak. No ale tady ten pytel 25 metráků, metrických centů nebo 25 tun, no tak to ani náhodou, tohle to je pytlíček proti tomu. Tohle 25 kilogramů, takhle, tak. A teď se podíváme na řešení i těch převodů, tohle jsme odhadli a zkontrolujte si, jestli jste převedli dobře. Pozor, tady, tady byla jednou na litry, jednou na decilitry, Tady máme jednou metrické centy a jednou tuny, tak pozor. Tak máte zkontrolováno, tak bezvadný. Tak já si myslím, že jste se zase trošku procvičili v základních převodech jednotek.